Pila Martinice se zpracováním dřeva zabývá od roku 1997 a řadí se mezi přední firmy ve svém oboru v České republice. Proces výroby začíná zpracováním kulatiny. Nejprve dochází k odkornění a nařezání kulatiny dle přesně nastavených parametrů. Další fází je nařezání kulatiny na katru a výstupem je bohatý sortiment řeziva. Mezi základní řezivo patří hranoly, latě, prkna z bočního a ze středního řeziva, fošny a další produkty. Chloubou pily Martinice je stroj CNC Hundegger. Zde se provádí strojové vyřezávání krovů, rámových konstrukcí domů, konstrukcí pergol a ostatních doplňkových staveb. Dalším provozem je Stromap, kde se zkracují fošny pro výrobu lisovaných příhradových vazníků a také palubky nebo prkna pro obklady fasád. Dalším článkem našeho provozu je výrobní hala pro vazníky. Zde jsou dle dokumentace rozmístěny jednotlivé stoly pro dodržení tvaru vazníku. Na tyto stoly jsou rozmístěny fošny. Následně jsou lisem vtlačeny styčníkové desky do fošen a je vytvořena konstrukce vazníku. Vazníky jsou pak portálovým jeřábem postaveny na určené místo pro nakládku. V moderních prostorách hoblárny se vyrábí palubky tloušťky 17 mm z bočního řeziva, obkladové palubky tloušťky 15 a 19 mm, dále podlahové palubky tloušťky 22, 25, 28 a 40 mm, hoblovaná prkna, fošny a také zde dochází k hoblování řeziva pro pohledové konstrukce a konstrukce stěn dřevostaveb. Sortiment finálních produktů pily Martinice je velmi bohatý. Jedná se o řezivo všeho druhu, obkladový a podlahový materiál a dále krovy, vazníky, střešní latě, druhotnou výrobu, pergoly, rámové konstrukce dřevostaveb, montované dřevostavby, roubenky, haly a další.